Takže čus, dneska zvíte všude. Dneska to si správně připravit bočky. Tak. Já jsem si právě dneska věděl. Fajn. Já moc nepoznám. Trošku mletý z kořice, normálně. Taká značka nám stojí, značku. A vzadu posloucháme, my nemáte jedno. Tak, trošku z kořice. To vypadá asi takhle. Tak. Přidáme taky kvalitnější kakao, Nesquik, akorát v tom je teda gránko. Tak. Můžeme pokračovat. Teďka to je ale to je jedno. Přidáme kakao. Asi takhle. Tak. A zalejeme tou horkou vodou. Tak nějak po okraji, aby byly krásně zalitý. Asi tak. To je akorát. A kdo chce, a kdo nechce, nebo kdo má, a kdo nemá. Kdo nemá, tak ne, kdo má. A chce, nemusí, tak může přidat protein. Mějte gainer. Se to docela hodí, akorát mě mohl být čokoládový, no, tady to je vanilkový. Tak, přidáme protein. To je jednoho stačí. To je 3/4 odměrky. Bohatě to stačí. Doporučuji, kdo má čokoládový protein, tak ať tam dá čokoládový a ne vanilkový. S tím vanilkovým to nemusí být úplně dobrý, já to zkouším teda poprvé takhle. Dneska jsem si koupil vločky, dřív jsem to ani neměl. Nebo prostě mě to nenapadlo si to koupit, když jsem žral jenom tvárově vajíčka. Jsme si koupili ty vločky a je to fakt
dost dobrá věc, rozhodně doporučuju do stravy, jak do diety, tak snídaní, i když jedete zrovna objem, tak je to dobrý. To, ještě si to trošku tady promíchat, aby to bylo prostě pořádně hustý. Tak. No, vypadá to asi takhle. Tak. A to je asi všechno k tomu postupu, jak na vločky, jednak jak k tomu postupu, tak i k tomuto videjku. Určitě dejte palec nahoru, já budu velice rád. Případně sdílení, odběr, subscribe nemusí být, no to je jakoby na každým. To mi je v podstatě jedno, to je neřeším, to je každýho věc, ty se mi to video líbí nebo ne. Určitě budu rád za komentář, jsem takovýhle video líbilo a jestli byste chtěli víc takových videí, kde se vaří, jak o stravě do posilování, a nebo vás teď vyzývám, nebo spíš vy vyzvěte tím mě, když na tomhle videu bude 100 lajků a 1000 zhlédnutí, tak vypiju 4 vajíčka na X. 4 vajíčka na se žlutkem se vším. A protože uvidím od vás nějakou tu odezvu, jestli vám to líbilo a že to budete chtít vidět. A těma 100 lajkama jakoby budu vidět, že byste chtěli další videa, kde se vaří třeba palačinky nebo něco, vajíčko placku nebo něco těžšího, olívance nebo prostě smažák, nebo co byste chtěli, prostě můžu to natočit, tak se s vámi loučím a čus, jo. Ještě jsem vám to, já jsem vám to vlastně ukazoval, ale tak ukážu vám ten a